Jaroslavem spolupracuji zhruba 2 roky. Na spolupráci si cením toho osobního přístupu a tím, že se často vidíme a tím pádem nemám strach vlastně, co se děje s mými prostředky. Vždycky jsem plně informovaná, schůzky jsou vždycky v uvolněném duchu, ať už je to při kávě nebo při obědě. A jakož investuju víceméně do nemovitostí a kolikrát ty situace vyžadují rychlé a efektivní řešení, co se týče volných prostředků, což mi tady ta spolupráce všechno dodává a já můžu v klidu pít tu kávu a nestresovat se, co se děje s mými financemi. Za 2 roky to vypadalo úplně jinak. Chodili dividendy, chodili nějaký ty splátky, já to neřeším. Furt to chodilo každý měsíc a já si říkám pro sebe, člověče, to je nějak, tak jdu za ním a povídám, jak to funguje, on říká, no takhle to je normální, takhle to má být. Takže jsem z toho měl potom takový dobrý pocit a do dneška mám, protože jsem přišel na to, že jsou dneska ještě slušní lidi. To nejdůležitější na naší práci je dlouhodobý servis. Dlouhodobý budování vztahu s tím klientem a já rád říkám zahradničení, protože když už budujeme tu zahrádku, tak občas je potřeba něco vyplejt, a něco zasadit novýho, a něco zastřihnout a postupem času vlastně každý od toho klienta opečovávat, aby byl spokojený s tím svým dlouhodobým cílem. A ten rozdíl mezi námi a ostatními je podle mě v tom, že my se specializujeme jenom na investice. A takových firm jako my je strašně málo. Takže v tom je ta unikátnost na tom trhu, vlastně v čem jsme ojedinělí. Já sám mám třeba klienty, kteří už mě znají přes 10 let. Pracuji s jejíma rodičema nebo s jejíma dětma a to je to, co ověřuje ten dlouhodobý vztah. To znamená ta důvěra, která se každý rok skládá, kdy se skládají účty s každým klientem a kdy každý klient nás konkrétně může hodnotit. A to, co je pro nás nejdůležitější, že ty klienti s náma zůstávají, protože to je ověření toho, že to děláme tak nejlíp, jak můžeme. Děkujeme za důvěru.